probouzející se den v žatecké chmelařské oblasti. Území, které je po staletí spojováno s tím nejkvalitnějším chmelem. Bez žateckého poloraného červeňáku kvalitní pivo plzeňského typu uvařit nelze. Zmiňme se však i o dalším významu pěstování chmele. O jeho vlivu na utváření krajiny, lidských sídel a především o stavbách souvisejících s jeho pěstováním a zpracováním. Mezi bloky s chmelovou révou i v obcích jsou rozesety stovky budov, které sloužily k sušení úrody. Častokrát skryté v krajině vyčnívají jen nejvyšší body, komíny topenišť a odvětrávání sušících komor. A toto dědictví stojí za pozornost stejně jako chuť zlatavého moku. Zvlněná krajina podél Smolnického potoka na pomezí Lounského a Rakovnického okresu. Mozaika prokládaná chmelnicemi. A vesnice jako korálky na nit potoka navlečené. Obec Divice s dominantní věží tvrze a po vsi roztroušené hospodářské usedlosti se sušárnami chmele. Honosný větší statek při silnici Odloun se dvěmi udržovanými sušárnami naznačuje bohatství, které z pěstování chmele pocházelo. A samozřejmě také spoustu práce ve chmelnici, která za vybudováním stála. A hned poblíž dvě maličké, malebné sušárničky drobných pěstitelů, sloužící dnes k rekreaci. A díky tomu zůstaly zachovány. Mezi hospodářskými objekty patřícími k tvrzi stojí větší sušárna a opodál vykukují větráky sušících komor a odvětrávání střech menších usedlostí. Kozojedy již zasahují do Rakovnického okresu. Zvlněný reliéf krajiny spolu s vodním tokem, proudění vzduchu mezi kopci, hladina spodní vody, zrnitost zeminy, objem humusu, expozice chmelnic vůči světovým stranám. To vše ovlivňuje nejen objem a kvalitu sklizně, ale i specifické vlastnosti chmele. Dokonalá provázanost krajiny a sídel. Obytné domy sousedící s chmelnicemi. Pole, louky, lesy a to vše protkáno hospodářskými cestami. Obec Vinařice s malebným kostelem a mezi staveními roztroušené sušárny a sušárničky, nebo již jen jejich části. Dlouho již neslouží původnímu účelu a majitelé hledají jejich využití. Opravená a udržovaná sušárna pana Šmídla je v provozu po celou dobu své existence. Topeniště bylo rekonstruováno a netopí se již uhlím jako původně, ale hořákem na topné oleje. Ostatní zařízení je však ve stavu jako v době svého vzniku. Vrátkem je chmel vytažen až k sušícím komorám, ručně nasypán do komor, tradičním mechanismem spouštěn a letitými vozíky vyvezen suchý chmel. Mimořádně úrodné sezóně se zde usušilo 27 tun chmele z celkem 15 hektarů chmelnic. Podle vyprávění hospodáře se sušiči po celou dobu sklizně nezastavili.
soutok Zlatého potoka a Ohře. Samota se čtyřkomorovou sušárnou uchvacuje a ačkoliv je již roky mimo provoz, je v ní veškerá technologie. Trnovany. Ne, není to kostel. To jen stavitel a pěstitel chmele dali najevo svůj poměr k architektuře. Současní majitelé připravují opravu sušičky a adaptaci k bydlení. I pro jiné by to mohla být inspirace k pořízení si staré sušárny a její úpravu na byt nebo ateliér. Obec Zálužice na levém břehu Ohře s tradičními statky a sušárnami a od Ohře vzdálenější Rybňany s hospodářstvím, kde stojí nezvyklá sušárna anglického typu. Dobrá chmelařská lokalita si vyžaduje přítomnost vodoteče, a to nejen kvůli případným závlahám. Vodní toky udržují příznivé mikroklima a na plaveniny přinesly důležité živiny. Obec Stekník na pravém břehu Ohře tomu požadavku zcela odpovídá a jako bonus si podmaňuje návštěvníky rokokovým zámkem dominujícím nad chmelnicemi a podobně tyčícími se hospodářskými objekty. Sušárna chmele mezi chmelovými konstrukcemi, kamenná barokní sýpka s později přistavěnou sušárnou a další objekty související s chmelařstvím a zpracováním chmele, které jsou rozptýleny po obci. Ne náhodou je Stekník zapsán jako vesnická památková zóna. Panorama bere dech.